Je to tak, já vám přeji krásné ráno v 8:30 a jsem tu s dalšími ranními zprávami. V tragédii se málem změnila noční rodinná oslava v Mniši na Novojičínsku. 8 lidí, včetně 4 dětí, se tam přiotrávilo oxidem uhelnatým, pravděpodobně z vadného plynového kotle. Všichni jsou naštěstí mimo ohrožení života. A na silnicích tak trošku ještě zůstaneme. Po 60 letech může Česká republika přijít o prestižní závod silničních motocyklů v Brně. A vedení Masarykova okruhu včera přišlo s tím, že celá akce je pro něj ztrátová a bez dotací od státu to už dál nepůjde. Mezinárodní trestní soud začal shromažďovat důkazy o zločinech proti lidskosti spáchaných během nepokojů v Libii. Tak ranní noviny s datem 3.3.2011 jsou definitivně minulostí a já vás na další porci zpravodajství na Nově pozvu na 12. hodinu, kdy jsou pro vás připraveny polední noviny. Já vám přeji nádherný a úspěšný pátek. Krásné ráno, je to také 7:30 a já jsem tu s dalšími zprávami. V tragédii se málem změnila noční rodinná oslava v Mníši na Novojičínsku. 8 lidí, včetně 4 dětí, se tam přiotrávilo oxidem uhelnatým, pravděpodobně z vadného plynového kotle. Všichni jsou naštěstí mimo ohrožení života. A teď tu máme jednu horkou aktualitu pro řidiče. Nehoda kamionu na dálnici D1 nedaleko Velké Býteše blokuje provoz v obou směrech a doprava je vedena odstavnými pruhy. Řidič kamionu zřejmě v mikrospánku vozidlem prorazil středová svodidla a havaroval. A na místě je náš reportér David Pik, kterého se ptáme. Davide, ví se už něco o příčině nehody? Po 60 letech může Česká republika přijít o prestižní závod silničních motocyklů v Brně. A vedení Masarykova okruhu včera přišlo s tím, že celá akce je pro něj ztrátová a bez dotací od státu to už dál nepůjde. Tomáši Rosickému se lepí smůla na paty. Po zásahu do hlavy musel střídat v důležitém zápase. Do té doby ale hrál skvěle. Alespoň částečně si tak udobřil fanoušky, kteří mu dávali za vinu porážku ve finále ligového poháru.